Tak jo, páni a dámy, já vás zase vítám opětovně tady z Crazy Gamingu, se mnou je tady Motika, samozřejmě další streamer. A jdeme, dostal jsem od něj jeden HDSU v klíč, tak jdeme otevřít. Vám něco mi padne, jo? Tak, včera jste mohli samozřejmě koukat i na Tifa, či HDSU v klíč, to je tady. A třeba to bude spawner. A já to dám Motikovi. Motice. Padlo. Nic? Tak mu nedám nic, padlo 25 tisíc. 25. Já. A Jakub tady je. Tak díky za víč. Tak jo. Tak jsem o 25 tisíc bohatší. Což je na dva spawnery, kdybych já to použil. Jo jo. Motika, nevím teďka jak je na Twitchi, já jsem to zapomněl. Tak bude nejspíš streamovat taky, tak můžete se podívat z jeho strany. Třeba mě pozve k sobě. Já mu ještě napíšu. Já to nenapíšu streamovat. Taky. Tak abych to pak řekl. Takže já se zaměřím, jak název napovídá, abych to moc nezakecal, bohužel, když píšete a jste na to sami. Takže. Tolik práce a málo dělníků. Asi ne, ale možná. Tak dobře, tak možná. A já jdu pracovat, vrátím domů, stačí back. Měl by stačit. Tak. Jsem to napsal blbě. Ne, houby. Tak napíšu home. U mě padá sníh, tady bylo krásně, do postele mi sněží. A další věc, já se vyspím tady ve sněhový postýlce. Jak jsem musel vypnout šedry, doufám, že vám to nevadí, takže mám to na brightness video. Kde je brightness? No, to dám asi takhle. A bum, a dobrý. Jinak, jak se můžete podívat, samozřejmě mám ten svůj úplně první skin, který jsem dřív používal. Ale vy znáte klasicky ten můj druhý skin. Jo, to nevadí. Tohle je takový fotbalový. No, tak v první řadě. Mnozí z vás, co přišli včera na druhý stream, který pak byl po 12. hodině, takže přišel na neděli, tak mohli si všimnout, že jsem tady zarovna, máme zimu. 9.1., takže je leden. Mám tady i psa, kosti už nemám. Malinko jsem jenom trošku těžil, našli jsme to město, End City, jestli se nepletu, ne. Já si to pořád pletu. Ale to vůbec nevadí, jo, si kirku mám v batohu, takže nějaký diamanty mám. A taky se jmenuje tady Domhouse, který bude bydlet, nebo už bydlí, to vezmem. Těsně za mojí reskou. Tam teda doběhnu. Bude používat tamhle tu bránu, pokud to není, není v mý resce. No, ještě se to nezobrazuje. Což od majitele to mám povolený, že tady nebudu sám, takže by to mohlo být o něco lepší. Tak pojď.
A dneska se chci věnovat nějakému, jenže mi do toho bude padat, tak já neuvidím. Tak tady už má nějakou základnu. Jo, tohle jsme byli včera prostě spolu. Je má nějaký bloky, my jsme se rozdělili, já jsem jel jak mašina. Samozřejmě jsem to nenatáčel, ale to vůbec nevadí. Nevím, proč ten pes nesedí. Tak, to by bylo asi takhle všechno. Já jsem sice udělal resku, ale udělal jsem ji moc málo, nakonec se mi to povedlo. V PKV V GR, co to je? To nevím. Takže než bude jaro, tak se asi budu věnovat tam ve svým prostředí. No, trošku diamantu mám, nevím, jestli jsem, jak se to říká, nejbohatší na serveru, ale jestli vám můžu doporučit, jo, takže poupravím ty schody, tak pokud půjdete do normálního světa, tak kolem těch 53 minimálně a 55 těžte diamanty. Tam jich je nejvíc. Někdo říkal 58, ale to je pěkná bejkárna. Takže já mám takový logo, jakoby. Tohle ještě musím nějak napojit. Mám, že se mi to neseká. Tady jsem dokončil určitým způsobem. To je divný, že mi tady voda nezamrzla. Trošku tu chodbu. Nějaká věci. Chyběly nějaký nájezdníci. Co je to tady? Hele, co ty tady děláš, kámo? Já ho jdu zabít krumpáčem. Já se tam nedostanu, že jo? Jsem moc vysoko. Tak kudy se dalo jít? Že by si chtěl něco vyměřit. OK. Když tak upravím stream. Nevím, jestli se díváš. Nevím, Nick, ten jsem zapomněl. Tak jo. Takže, tady mám někde materiál, já se musím vykýblovat s těma diamantama, jich mám prostě strašně málo, no. Jop. Já ho tam nechám, to vůbec nevadí. Tohle je dobrý, když těžíte a máte tenhle ten krumpáč a pak ještě do toho běžíte, to nemá prostě chybu. To jedete jak byste měli rychlovrták. Je to takhle prostě hezký rozložit. Dokonce jsme našli, nebo já jsem našel dva spawnery. Jeden byl, ne tři celkově, dva byly na zombíky a jeden byl na pavouky, na ty klasické. Tak, tohle si musím hold ručně porovnat, protože by mě to vadilo. Sugarcane asi moc nevypěstuju. Dneska buď se budu věnovat jakoby tomu skladu. Což nějaký dřevo. Teď to asi udělám ze dřeva ze začátku. Jo, a tady nějaký ty cennosti. Jak můžete vidět, pardon, tak tady mám částečně namodovaný svůj modpack, ale ještě jsem ho neaktualizoval, nebo že bych vydal nějaký video ohledně toho. Protože tady někde byly knížky. Jo, a tohle jsem taky někde našel. Není zas tak špatný. Tak to dám sem. 8 knížek, to 3 knihovny, tak to rovnou udělám, ať můžu se podívat, kolik by mě to třeba dalo. Tak já nevím, jak se dělají knihovny už. The book. Je takhle. Ale já to chci 3x. Knížky jsem našel samozřejmě. Děláš si srandu. OK. Tak jsem se ztrapnil, tak mám jenom 2, nevadí. Loop. To už by to mělo nacucávat, ne? Ani už tam jo, já nemám lapis, ten je někde tady uklizený. Třeba tady. Já vím, že to nebude nic extra, jenom se chci
No jasně, jak to je možné, že to dám sem? By nemělo jít, ne? Proto ale já nemám klasický ten. Enchant level. Efficiency jednička, efficiency jednička, unbreaking, nerozbitnost. Nevadí. Můžu vytvořit další. Ale tam jsou ještě špatně dia. Už bych to měl sortovat, že jo. Dřevěný uhlí, někde tady bylo uhlí. To je uhlí, to mám z bloku. Jsem slyšel, tak je to prý lepší, než když to má to takhle, jo. Blok koulu, jak to, že to tady nepeče ve furnejsce? Jo, jasně, to seš ocásek. Železo vypečený sem. Kdyby to chtělo, abych si to dal někde poblíž a nemusel to pořád hledat. Tak. Jdu se podívat. Kdo psal? Jo, co jsem psal, myslím já. Jo, tohle chci tady z toho udělat něco jako akvárko, nebo aspoň aby tam tekla voda. Sice to nevypadá nic extra. Ale i bez těch šádrů to nevypadá špatně. Takže co je to? Jungle dřevo. To bude hodně barevný, že? Tak pojď. Nechci díry ve sklepě. Pojedem. Samozřejmě budu běhat, jo, vy už jste si někteří na to z vás zvykli. A když máte tenhle krumpáč, doporučuju takhle skrčit, můžete jet si jenom jednu řadu, určitou. Já nemám smrk. Nevadí. No jasně. Proč mi to nepodat, že jo? Jediné, co mě prdí, když to mám v ruce, tak mi to nedá další. Taky kravičkám a to, budu muset udělat nějaký bydlení, zatím to asi udělám nějakou chajdu nebo chýši. Tam by bylo dobré, aby to vyselo nějak ve vzduchu. Jdu vyhranět. Já už jsem si včera musel dát posteli nahoru, protože lítám tam a zpátky. Bych to nechal teďka rozhodnotit, že by bylo dobrý. Takže tamhle mám dub, ale dokonce i sněhulák. To backpack, tam bych měl kirku. Patůžek. Nemám. Jo, nějaký raily jsem našel. Nějaký disky. Kde, kam já jsem ji dal? Dal jsem ji někde tady do bedny, hej. Tam bylo. To by bylo, anebo je možný, že jsem ji půjčil tomu. Domově. A, jsem se lekl. Je tady jsem hodin. Potos. Akorát pak budu muset vymyslet, abych to nemusel vybírat tak složitě. Ale tady je zatím. Lucerna. Lucerna bílý, po letu sílí. Teplota je příliš nízká, tyve. Oni budou pořád otravovat. Kdybych to dal takhle na prostředek. To je jaký čornutý z toho, jak je tam ten, co vás rozkuchá a jinak tam můžete najít nějaké věci. Tak. Cesty zůstaly nezasněžený, což je super. Ale ten sněhulák jako. Nemá chybu. Takže tohle si všechno vyházím. Přesunu. Já bych potřeboval ještě o něco větší inventář, to by bylo hodně dobrý. Nový koule.
Redstone trošku taky mám, takže by se daly už dělat obvody, ale musel bych do pekla. Tak. 12 je. Nejhorší je to s břízou. Já jsem přinesl 630 saplingů, jo. A mám z toho, když jsem to poukácel, tak mi padlo jenom 13. Tak akorát. Můj papoušek mrzne chudinka. Masárně na něj zlej. Tohle nechám být, to mi nevadí. Tak už nějaký brambory vyrostly, takže mám tady brambory a mrkev. Takový dvojitý políčko a moje vychytávka, protože mě zamrzela voda. Možná to mnozí z vás znáte. Samozřejmě, kdybych chtěl led, tak je to o něčem jiným. Tak jsem na to dal takhle sklo a už to nezamrzá. A zahrada funguje. Tak, tak. Aha, tohle nevyrostlo. V zimě to roste tak blbě. To by budu muset dát někam jinam. Tady mi chybí čuníci. A kravomůrka je tady. Jak ses tam dostal vlku? No tak mám i psa, ještě nemá kosti, není ochočený. Dokonce dva. Jeden bude se jmenovat, ještě nevím jak. Ale rozhodně vymyslím něco originálního, nebo pak budete moc napsat, až to uvidíte na YouTube. Protože tady to bývá už týden, když to bývalo 14 dní. Op. Tak. Mám, že si to pošlapu. Jo, šedry nemám zapnutý z toho, že jedu přes Twitch Studio a Twitch Studio to jaksi nějak moc nemusí. No. Ten tebe dám sem, tady tohle takhle, zasazíno mám, tak. Teď otázkou je, že mi chybí ještě... Vítej, vítej, už vím tvůj nick. Prometheus, když bych to přečet, škoda, že se to nedá takhle přečíst. Čus, čus. Je zajímavý, že ve streamovacím programu to mám v obráceně. Tak. Prky. To je dobrý. Protože já jsem tady začal pěstovat smrky, tak mám tu kravomůrku. Taky streamuješ, OK, tak já upravím malinko název. Že skopíruju, vydržte. Tady, jestli se mi to podaří vůbec. Jo, podaří. Doufám, že to půjde na udělat. A. Jo, jde to. Super. A podívej se taky. Je. Já napsal... Já napsal... Vy jste u něho, tak... Ně, ho, ho. Tak jo. Tak. Upravený, doufám, že se to tam aktualizuje. Paráda. Neděle je neděle přece, ne. Škoda, že tohle nemůže viset ve vzduchu. A já přemýšlím, kde bych postavil v první řadě aspoň třeba pro ovce. Nějaký hauzík. Což možná by bylo dobrý tady. Ale nemám hlínu do Perkinyho hrady, že ne? No nevadí. Tak, já to tady zarovnám, protože nemám rád díry. OK, lopatku. Jasně, já to chci dát pryč. Tak.
Tak. Samozřejmě tohle bude vyvýšený a oni budou mít pak výběh ještě. Nebo bych je... Jediný, co u ovcí fakt nefunguje, jsem zkoušel, vlastně gule, tak když nemají hlínu, tak prostě vlnu neudělají. To jim nespawne, nenároste jim. Takhle, takhle. Tady budou mít takový kotce. Možná, že tady dám kravky, ty nepotřebujou nic. A tady budou ty, jo, to by šlo. 13. A jak to tady vypadá? Tohle může jít dolů. To ne. Jak se ten druhý? Aha. Oni se chtějí křížit, jasně. To bude ono. Já mám geodetu, nebo jak se tomu nadává. A už to vypadá dobře. Já musím vymyslet, jak dotáhnout ty boky, já to chci prosklit. Hele, pan Kníple, kontrola. Zarovnám. Kurá, já jsem ti chtěl dát právě z toho klíče, co jsi mi dropnul, jako dal. A ono mi padlo 25 káček, no. 25 tisíc. Ale tak jako hodí se to, mám na dva spawnery. Takže já to chci udělat ještě po staru a šetřit hlavně prachy. Já jsem koukal, kolik stojí ten na golemy. Ty krása, to šlo nahoru. Milion, páni a dámy, milion. Ono dobře, aspoň tak se na to nevydělá. Já chtěl se kýrko tady přemýšlím, co chci. Tak. Toplingy. No ještě zarovnám. A jedno, jestli to bude nižší a pak na to dám hlínu. Tak. Dělám nějakou salaš v boudu. Je. Vypadá nějaká kukla. Já to tady musím uběhnout, něco jsem říkal ohledně tohohle kopce, taky. Se velice omlouvám. 11.1. no, to není teda moc, aha. No tak to možná zlikviduju. Částečně, ale nevím. Kdybych to chtěl, mohl bych dát krávy i dovnitř. A tak dál. Tak pojď, zlato, kde to mám? Tady je lopata. Zase nezdá, prej hlína nepotřebná věc, ale bez ní neuděláte spoustu věcí. Ta ty koule mě tady. Vaděj. Ty kousek, jo. Já už ti jaro. Kolik je? Minus 16 a mě není zima. Nebo je mi zima, už mi mrznou i gule. Na čepici. Sice dobrý ten nápad s tím Hadesovým klíčem, ale nečekal jsem, já jsem čekal, že padne nějaký item a já ti ho budu moc hodit. Jdou pavouku. Jež. Bez toho sněhu je mi blbě, nestačí, že ho v reálu musím házet. Pardon. Páni a dámy,
Já musím na chvilku přerušit stream, pomoc starší paní, protože má zdravotní problémy, takže já se zatím s váma loučím, jo, ale budu pokračovat cca tak asi po půl osmí. Díky moc za pochopení.